Jmenuji se Marek Jehlička a od roku 2016 pracuji s drony. Natáčím filmy, seriály, reklamy i hudební klipy. Zažil jsem z drony spoustu zajímavých dobrodružství. Natáčel jsem závody na Sri Lance, létal jsem v Indii, ale třeba také ve věznicích. Tři roky jsem se plavil po celé Evropě při natáčení seriálu Srdcaři na vodě, ale věnoval jsem se i různým průmyslovým aplikacím, s dronem osazeným termokamerou jsem prováděl revize pásových dopravníků v dolech, nebo třeba inspekce solárních elektráren, ale i spoustu dalších zajímavých věcí. Svět dronů se vyvíjí velmi rychle a drony jsou dnes součástí mnoha různých povolání. Pokud si myslíte, že by se něco o dronech chtěli dozvědět, já si i ve vaší škole, napište mi. Moc rád přijedu i k vám.